Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že skoro polovina z vás tady nemá odběr, takže určitě budu moc rád, když se ho tam dáte, aktivujete si rovnou zvoneček, ať vám neuteče žádné další video a zanecháte nějaký komentář, aby se video lépe šířilo. Díky! Tam je nějaký ostrov tamhle. No mám tak 5 FPS, kámo. To co je? Já mám 2 FPS. A to jsi říkal, že bojí tam pár lidí. Tam bude raketa lidí, kámo, že? Jan... Kámo, to jak se seká? To co je, kámo? Mám 30 FPS. Jsem dead. Mně to ani nechodí, kámo. Mě tady hantí tejpek. Kurva. Toho zbraň. Tady jsou všechny ti boti jeblí. Tam auto, vyhle to zdrhej, tam auto zdrhej. Tady je někde Iron Man, tady je karta. Jo, Iron Man někoho zabil. Ty co těbe. To vyfajtím, já mám broku. A potřebuji najít toho Iron Mana. Ty pičo, tak tady je lidi jak najebaných. Koho jsem zabil, Milan? Co ti jebe? Dobrý. Come on, měl god loot. Ty bych měl 2 pumpy. Ok, dobrý. Počkej, já si můžu hacknout vlastně. Easy. A není kde ten Iron Man, ale. Oh, tady jsou obleky normálně. Au. Oh, mám ty věci! Mám ty věci toho Iron Mana. Mám rukavice a beam a kartu. Co ti jebe? Mám všechno. OK, jdu toho testovat. To co je? To bude byla nějaká infantry vole dálková, to bude byla zase za kill nebo nic. Aha, to musíš trefit, kámo, abys mu ubral. Máme tu boogie bombu jeblou. Mě zabijí boti, chápeš? Tam to je sračka. To máš minička vedle. A já vím, no to se. No co je tohle? Ty pičo. Aha, to není moje. Aha, jenom mám matro. Splaša. Kam to se seká jak svině. Ok, GG. To co bylo? Kam tady mají všichni pumpu? Oni zlatou pumpu taky. Jebe ti. A tady ještě někdo. Jsou miníčka, kámo. Kámo, to dělá strašně velkou díru. Oni fajtí někde. Jo, tady, aha. Ty pičo, tady bylo lidi jak najebano. Ok, já se jsem zajebal všechny.
Já mu nechápu, jak fungují ty rukavice. Ty rukavice jsou docela na hovno. Ty to musíš jakoby hitnout přímo do něj, aby mu to ubralo. Já jdu otevřít ten trezor a pak to vezmu. A tohle je co, kámo? Co ti jebe, viděl jsi to? Možná je duhu, ne vole. To co je, kámo? Ok, schválně, jak je tady velký trezor, ale... Dobrek? No, no, trezor je docela malej. Jako oproti Pleasantu je to docela malý, no. Tak já vůbec nevím, co si mám vzít, asi vezmu ty schopnosti. Kam kolik mám matra? Musím to vyhrát. OK. Já vezmu ty rukavice teda. A ty schopnosti jsou docela na hovno. Aha, můžeš lítat s těma rukavicema. Co ti jebe? Za 20 dávaj ty rukavice. Počkej, já mu zkusím dát ten laser velký. Kamo! To co bylo? Za 90. A to je... Já jsem dal na 100 metrů. Co ti jebe? No tady je na hladě rovnou. Podle vás ještě dneska nehrál. Tak mám si, že ty rukavice jsou stejné jako toho doma, tak to nekomu, protože mám si, že ty od doma se šíří pomalej, jako to tak, tak na stejné. Jasně, no. To dává skrz struktury. Co ti jebe, kámo? Počkej, já se potřebuji odpálit. Brum, brum. Jsem po helikoptéře. Co je? Tior. Tior 2K. No, to máš. No tak tady ta zbraně taky dobře, dobře OP. Pium, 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 pium. Co ti jebe? Kamo, to má jaký dosah, ale ty schopnosti? Teď si jim střílím přes celou mapu, kámo. Já levituju! Ho, kámo. To co je? Ok, ale docela zajímavý, no. Ne, neodlitávej to mrtko. Takže mu to nerozbiju. Kde je tapek? Za 20. Bum, bum, boj, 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 boj. To co je za tapeka? GG. Kam opět se zaseká? Jo, aha, tady je nový ostrov. Není nový. Čum na toho. Co? Vypadal prostě třeba, že padal, vole, lazy, ne? Úplně, že... Čím to já to? Ještě mrtka. Vím, že dostanu snipe, já nechci stát na místě. Hej, jak takhle někdo může prostě hrát, ale... Publika. Nevím, no, jako public. Neříkej, že to tam dostřelí. A tohle?
Bože! Kamo, tak to bylo tak 200 metrů dobrých. Co ti jeba? Bylo jako hodně zajímavý, no? Boink, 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 boink. Oh, to má aimbot! Oh, viděl jsi to? To prostě zaměřuje. Kámo, co ti jeba? Takhle hrál Necrosfane, co se? Prosím tě. Okej. Zmiznul. Jak do těch dýb se přijde hlaga, který je třeba 70 lidí, nevím, že takhle zóně. Takže ten paprsek vole natáhne, vole. Já ho rozbiju jenom těma super schopnostma. Ale vy jo, sama Iron Man. Počkej, tady zastavím, ať je nevidí. Rozbiju ho jenom tímhle. Je krkle, já chci zabít tím laserem, to je strašně sick. To je dělat na hýbí, tak to ne. Jako, to máš. Už měl jako za 20, že jsem dal. Přes shieldy a to, takže má 90, přesně. Má no, se asi vyhýloval. Tady ten strom je v laser. Mě to lokuje přes strom na něj. BOOM! Za 90 znova. 30 sekund cooldown to má. Jak na toho, že můžeš dostat snipe? Jo, tak to jo, že jo, ale tak... Když budeš třeba takhle v boxu, a to můžeš i přes tuhle zeď, jakoby udělat ten laser, že jo. A stejně to tam dolítne. Já zničím ještě tenhle strom. A už má bílý. Jdem na to, finální kill. GG. Že tohle byl Fortnite update. Nový Fortnite update, Iron Man. GG.